Non Ah, ecco, sei qua. Kurva. Ty vole, on si vždycky pohne kokot. To možný. Tohle už musel být. Taky. Internet, ty vole. To zbraní tam furt stojí, ne? Jo? Nebo ne? Každopádně je to tady docela živé. Je, šestka. Vole, tam je tak staré, tady další. Je tam, jak jsem střílel, tak tam byl. Jo? Myslím si, že jo. Tady vpravo myslím. Někdo je v tom našem baráku. Tam jsou. Jo, utíká. Kurva, debilní textura zpíčená, vole. To mrdám, vole. Kurva. A srát. Jsi tam vedlejším asi byl. No, z toho. To zdrali, vole. Haha. Nice. Olala, záda, vole. Jo, vidím tě. To víc doleva, no, to je doleva. S tím, že ho nedostal předtím. Vykoukni a zalez, aby střel. Ty vole, je to možný? Víc vlevo? Trošku víc musím mířit. A, ah, tak kouhnu. On nemá zónu, hele, počkej. On bude muset jít dřív. A musím taky jít. Už bude žrat jak prast. No jdeš, tohle. Už asi jdu auto odborca. No ale on to, nebyl tam ještě druhý s ním? OK. Ne, on byl sám v autě. Jo? Piče běží. Jo, tam. Hotovo, hotovo! Co to je za trapáky? Maria, vole. Lerka, vole. Běžím. Píču. Ochu, tak tohle se nestalo. To je rychlé, ale moc mi to nežere. Kde je to auto někde? A nežere to skoro vůbec, tak si ještě tady naberu. No, ale potom je těch lidí tady bylo víc. Tam v tom baráku, jestli jsem zabil ty dva, tak tam to vlastně nebylo. Běžím. Vem si to auto, vem si ho. Je to hrozně daleko. Jo? Jo, vrát se pro to auto. Ne, já jsem další. A minutu a půl tyhle to doběhnu. Ty necháš přivolat auto? Ty pičo, ale to už to bylo dobrý. Tohle to byly dva magoři. Zbyl ve správný čas. Pičo, počkej. Přede mnou někdo je. Auto tady, nazdar.
Ten na to, jo. Já jsem si dělal, že tam jsou náboje náhodou. Já se ti podívám, kam bys měl jet. Tyhle to právě to auto, který měl ten borec, že? Asi bych to viděl sem, ale... Do té okay. velké budovy prostě. Tady do tohohle. Mě to označil. Podívej se, jo. Já to vidím, že to je označený, já tam prostě jedu. Vážně? Kámo, jít po silnici, po tý hlavní, tady vedle tebe. Silně. Celou dobu to po ní mastí. A nikdo mě neuslyší, ten pohodě. No, ne, to auto vůbec neřeba. Tam jsou lidi, tam nejedu. To bylo. Netuším. Ale otočilo ti to správně směrem. Jo, to se cení. Jo, ten podlouhlej tý... jako. Jo, do tý podlouhlý, jo. Odevřený. Jde další. Já mám víc štěstí jak rozumu, vole. Ty pičo! Všichni hodí, hodí, hodí. Zda, že jsem někoho slyšel. Jak tam prostě nabíhá jak demen? Myslím se, že ho lootuje. Co mi doves? Díky šefe. Ty nábojky doplníme konečně. Asi bych šel tady do těch hal se podívat. A když tak že to tam je tvoje. No ty vole, ale... Thanks. No piče ne, vole. Jsem, to jsem posral teďka. Škoda ty vole, 179 hitpointů vole. Hodně dobrý. Kažko dostal? Piče, on byl sám ještě k tomu. Bravo. Kolik máte životu ty vole, ale to musí být taky na sračku, to tam jo. Díky, díky, díky. Co můžu veselé učit aspoň. Hošku, ale to je škoda teďka, to ten konec vole. Kolik má těch životů, už se to prosím načte. Já vím, že to je hrozně složitá informace, kterou musí poslat ty servery ty vole. Ale jako fakt bych to ocenil to vidět už. Já to neuvidím. Já to prostě dneska neuvidím. A už se jde healovat, pičo. Hej, to se prostě nezobrazí, bo. Ty to vidíš, kolik má ten typek životu? Ne. Piče. To chci vidět, jak teďka vykřupe toho typka. Jako, ale hrál jsi dobře, ty vlastně bylo to hodně dobrý. Jo? Ne, mi to přišlo, že jsem měl víc štěstí jak rozumu spíš. Jo, tak ty jsi to potom už věděl, že ti o nic nejde, tak jsi to celkem rašoval. Ale ono ti to fungovalo. To ano.